Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A první zpráva dnešního dne, kterou jsem si tedy vybral, je ze Senátu. Senát neschválil nebo neratifikoval takzvanou Istanbulskou úmluvu, což je mezinárodní úmluva, která v jejíž textu není nic zvláštního. Ona má potírat násilí, nebo je to mezinárodní úmluva o potírání prevenci násilí proti ženám a domácího násilí. V té umluvě v zásadě nic závadného není, aspoň tak z mého pohledu. Je to prostě mezinárodní umluva, kterou jsme podepsali, ale teď jsme ji neratifikovali. On, on, ono by to nejdřív muselo projít Senátem a potom by to šlo do poslanecké sněmovny. A protože to Senátem neprošlo, no tak už to dál tedy do, k, to, k té ratifikaci ne, ne, nepůjde a zůstává Českou republikou tedy ta Istanbulská úmluva podepsána nikoli ratifikována. No tak minister pro evropské záležitosti Dvořák jako říká, že to je mezinárodní ostuda. Premiér Petr Fiala říká, že jsme na to moc spěchali na to hlasování, že se mělo víc vysvětlovat, o čem to je, že tam není nic konfliktního, jo. Ono to v zásadě takhle je, protože co bychom si říkali, spousta věcí, redefinice znásilnění domácího násilí a podobně se u nás děje v různých předpisech, ať už je to trestní zákonník, občanský zákoník a tak dále. Ta Istanbulská umluva v zásadě míří na státy, kde ženy jsou opravdu v nerovnoprávném postavení, což formálně v Česku tak není. Fakticky samozřejmě to pořád hapruje, ať už časté domácí násilí, ať už třeba odměňování žen. Viděli jsme tady celou řadu skandálů se sexuálním násilím nebo vymáháním si sexuálních služeb nebo vymáháním sexu od různých lidí, kteří byli mocní a využívali té své pozice moci, ať už to byl Dominik Ferry nebo souzený psychiatr Cimický a další. No, prostě takhle to je. Tu umluvu jsme podepsali. O dva hlasy v Senátu to neprošlo. Takže budeme mezi státy, kteří to neratifikovali. A to je Úplně všechno, co se s tím prostě stane, no. Dnes také byla oznámena překvapivá změna, a to v čele kanceláře prezidenta republiky. Z funkce k 15. únoru 2024 odchází Jana Vohralíková, bývalá kancelářka Senátu, také kvestorka České zemědělské univerzity v Praze 6 Cuchdole, Žena, která znala státní zprávu, jejich zákonitosti a zákoutí dobře. Vlastně z toho původního týmu prezidenta republiky už tam nezůstal kámen na kameni, ať už jde o šéfa poradců, hlavního poradce Petra Koláře nebo o tiskou mluvčí, teď, teď dokonce kancléřka. Prezident vypadá, jako kdyby ho chod toho úřadu moc nezajímal. Jo. On se k těm věcem v zásadě nevyjadřuje. Nevím, jestli uvnitř jako mechanismu to kanceláře prezidenta republiky, jestli to tam jako řeší na poradách, nebo jestli vůbec nějaký porady dělá. To prostě nevíme. Veřejně se k chodu svého úřadu a k těm častým personálním změnám vlastně vůbec nevyjadřuje. Proslýchá se, že Jana Vohralíková, jak Ona navrhla tu dohodu, a víte, jak to bývá, jo? Dohodli se na odchodu, ale někdo začal tlačit. Říkalo se, že možná začal tlačit Petr Kolář, blízký poradce prezidenta republiky nebo dokonce prezident republiky za to, že byla zastavena ta bezpečnostní prověrka Petra Koláře. On z toho měl ostudu a odevzdal, odevzdal tu kartičku pověstnou kartičku na vstup do Pražského hradu. Prezident republiky to neprožívá, Celá evidentně. Toho baví věci, které se dějí na venek, ale dovnitř evidentně příliš nezasahuje, abych to přeložil. Na Pražském hradě zuří boj o moc. A další zpráva. Ústavní soud má na pilno. V minulých dnech rozhodl tu ústavní stížnost nebo žalobu 71 poslanců hnutí ANO o valorizaci penzí, respektive zamítlí. To už jsme tady komentovali, to vyvolalo samozřejmě bouři na politické scéně. Tomio Okamura třeba říká, kdybyste to podali společně s námi a nepodávali jste to sami, tak by to mělo větší šanci na úspěch. Samozřejmě to už je všechno jedno. Teď o tom může mluvit, kdo chce a jak chce, ale ta věc je rozhodnutá a skončila. Ústavní soud dnes rozhodl také o něčem úplně jiném. Uprchlí zločinec Radovan Krejčíř legendární mafián, dá se říci. Byl odsouzen v České republice k 15 letům odnětí svobody za celou řadu trestných činů, včetně násilných, majetkových a tak dále. On byl souzen jako uprchlý. Český právní řád funguje tak, že pokud jste vydán k trestnímu stíhání, a nejste tedy uprchlí už, tak ten rozsudek, který se vedl, nebo ten proces, který se vedl proti uprchlému zločinci, nebo obžalovanému, tak začíná celý znova. Jinými slovy, ruší se ten rozsudek a začíná ten proces celý znova. O to se snažil Rado, radovan Krejčíř. On byl odsouzen k 15 letům odnětí svobody a chtěl, aby byl vydán do České republiky k soudnímu řízení. Protože v jeho Africké republice je odsouzen k mnohaletému trestu odnětí svobody za jinou trestnou činnost, jo, pašování drog nebo distribuci drog, násilná trestná činnost a tak. Pokud by se mu totiž povedlo, aby se dostal tomu soudnímu řízení do České republiky lhostejno, že by pravděpodobně byl umístěn okamžitě do vazby, tak by mu to určitě pomohlo, nebo bylo by to výhodnější. Podmínky v jeho Africké republice podle jeho mínění nebo podle jeho vyjádření jsou katastrofické. Hrozí mu tam také podstatně delší trest než v České republice. A pokud by byl vydán do České republiky, byl by souzen za tu trestnou činnost v České republice. Pravděpodobně by soudy uznali, nebo museli uznat, jinak ta extradice nefunguje, jeho africký rozsudek, ale určitě by se mu otevřely nějaké právní skulinky k tomu, aby za svého života ještě vyšel z vězení. To teď prostě nevypadá v jeho africké republice dobře. On se domnívá, že zemře ve vězení a lze očekávat vzhledem k mnohaletému trestu odnětí svobody a podmínka v Africké republice nebo ve vězení jeho Africké republiky, že se tak skutečně stane. Ústavní soud to dnes tyhle naděje Radovanu Krejčířovi zhatil. Tu ústavní stížnost, která byla v zásadě postavená na tom, nemohu být stíhán jako uprchlí nebo odsouzen jako uprchlí, nemůžu mít rozsudek jako uprchlík, když Česká republika ví, kde jsem. Já jsem tady ve vězení v Africké republice, adresa ta a ta v Johannesburgu nebo v Kapském městě nebo kde sedí. Takže vlastně splňuji podmínky k tomu, aby ten proces začal znova. Vydejte mě do České republiky, začněte ten proces znova. Já se rád vrátím a odsedím si, co mám v České republice. Tak ústavní soud tuhle argumentaci nepřijal. Schodil to ze stolu a s radovaným kryčířem to nevypadá dobře. A další zpráva nebo taková soudnička pamatujete si na vlastu parkanovou, vlasta parkanová byla politička KDU ČSL. Ona zastávala několikrát funkci ministrině, byla ministriní spravedlnosti a bohužel pro ní byla i ministriní obrany. Za jejího účinkování, když byla ministriní obrany, se podepsala smlouva na dodávku transportních letadel Kasa. To jsou letouny španělské výroby, které tyhle ty španělské letouny stále v české armádě slouží. Jo, to je pravda. Nicméně Vlasta Parkánová byla přes deset let popotahována orgány činnými trestními, trestním řízení, to policií, státním zastupitelství a soudem s tím, že ten nákup byl předražený a nehospodárně nakládala s veřejnými financemi. Byly tam různé podezření z úplatků, různých lobbystů a podobně. To se nikdy nepotvrdilo. A po více než deseti letech ten soud skončil osvobozujícím rozsudkem. Problém je v tom, že. Vlastně parkanové to de facto zkazilo život. Jo. Ona odešla z politiky, samozřejmě, říkala, že měla psychické a zdravotní problémy, že jí deset let e, trvající hrozba vězení jako navždycky poznamenala a poznamenala její rodinné vztahy a, a vazby a, a de facto ji vyřadila z pracovní činnosti. A ona chtěla po České republice omluvu a očkodnění. Česká republika se omluvila, ale. Očkodnění soud přiznal jenom 1,6 milionu. Vlasta Parkanová říkala, podívejte, to je výsměch. Jo, za 10 let zničeného života 1,6 milionu je výsměch. Můj plat tehdy byl 150 tisíc korun jako ministrině, 1,6 milionů je roční plat a já mám 10 let, já mám zničený život. A chtěla dalších 8,5 milionů. Obvodní soud pro Prahu 2 to zamítl s tím, že ten 1,6 milionů je dost. No. Já do soudních rozhodnutí nechci mluvit, ale za 10 let zničeného života mi to teda úplně moc nepřijde. A poslední zpráva. Vyšel průzkum Centra pro výzkum veřejného mínění, což je renomovaná výzkumná agentura, která spadá dokonce pod Akademii věd. A ten se zabýval názorem lidí na politiku. Představte si, že 85% lidí si myslí, že politiky nezajímají problémy lidí, že je nechtějí řešit, že je zajímají jenom ty hlasy. A tohle je jako číslo, který je pozoruhodný. Naprostá většina lidí si taky myslí, že nebo nadpoloviční většina lidí si myslí, že politickým tématům dobře rozumí a nadpoloviční většina lidí si myslí, že je způsobila k tomu, aby se účastnila politického dění. Přičemž současně méně než polovina lidí přiznává, že se o politiku zajímá. To jsou ty základní čísla, ale těch 85% lidí, který si myslí, že politici jsou de facto podvodníci, že je zajímají jenom jejich hlasy, a ne to, jak žijou a co by měli řešit, to, to si myslím, že by mohlo být pro ty politiky varování. Jo? Možná tam je ta odpověď, proč tak lidi nemají rádi politiky. Proč takový poslanec je v důvěryhodnosti daleko, daleko, daleko za starostou nebo policistou nebo vojákem nebo v podstatě kýmkoliv jiným? Já myslím, že dokonce poslancům důvěřuje méně než 20% lidí, jo. nebo možná méně než 10% lidí, to je jedno, prostě strašně málo.